Bolatice si v předvánočním období užívají vánoční pohody i krásné výročí. K tomuto každoročně organizují akci, při níž si toto připomínají. Kolem čtvrté adventní neděle si připomíná naše obec výročí od první písemné zmínky o obci Bolatice. Letos už to bylo 768 let, kdy vlastně papež Innocent IV. Ve svém dopise v roce 1250 zmínil Bolatice a dal je pod ochranu cisterciáku. A právě cisterciáku moc děkujeme za to, že vybudovali tady u nás před více jak 300 lety kostel i zámek a také kapli svatého Mikuláše. A já věřím, že my se snažíme trošičku jít v jejich krocích a budovat Bolatice taky tak, aby se tady lidem žilo dobře. Letošní bolatický strom se nerozářil tradičními prskavkami. Vzhledem k nepřízni počasí byla použita světelka elektrická. Ještě jednou chci moc pozdravit a obsadovat ty nejhezčí Vánoce. No a kromě toho, že jsme měli mši svatou zaživé i zemřelé občany Bolatice Borové v kostele svatého Stanislava, tak jsme i na skanzenu rozsvítili vánoční stromeček, za což děkuji společnosti ČES, která nám sponzorovala tuto akci. Zde je připraveno pohoštění a kulturní program, který doladí vánoční atmosféru. Jsme si zaspívali koledy, moc děkuji muzikantům, děkuji dětem ze základní školy pod vedením Jany Langrové, děkuji našim buriankám, našim seniorkám a samozřejmě panu Marku Kaložíkovi, který nám osvětloval stromeček a také mému kolegovi Jirkovi Šulovi za spolupráci a také mé kolegyni Gabce Bočkové. Rybničku ulovíme, rybičku k snídaní pro jeho mačičku. V prostorách stodoly bylo možné si vyzkoušet tradiční vánoční zvyky, na něž se v posledních letech zapomíná. Příchozí si mohli také zakoupit něco málo z dílny šikovného kováře. A všem přeji krásné poženané Vánoce. Bolatic, Lenka Racko. Zvíma